Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 6. Prahlad instructs his demoniac schoolmates. Text 4. 7. zpěv, 6. kapitola. Prahlad učí své démonské spolužáky, sloka 4. Endeavors merely for sense gratification or material happiness through economic development are not to be performed, for they result only in a loss of time and energy with no actual profit. If one's endeavors are directed toward Krishna consciousness, one can surely attain the spiritual platform of self-realization. There is no such benefit from engaging oneself in economic development. Nikdo by se neměl snažit o pouhé dosažení smyslového požitku či hmotného štěstí pomocí ekonomického rozvoje, neboť výsledkem není nic jiného než ztráta času a energie, žádný skutečný zisk. Zaměří-li člověk své úsilí k vědomí Krišny, zaručeně může dosáhnout duchovní úrovně seberealizace. Ekonomický rozvoj takový prospěch nepřinese. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. We see materialistic persons busily engaged in economic development all day and all night, trying to increase their material opulence, but even if we suppose that they get some benefit from such endeavors, that does not solve the real problem of their lives. Význam běžně vidíme materialisty, jak jsou celé dny a noci zaneprázdnění ekonomickým rozvojem, ve snaze zvětšit své hmotné bohatství, ale i kdybychom předpokládali, že ze svého snažení mají nějaký prospěch, neřeší to skutečný problém jejich života. Nor do they know what the real problem of life is. Navíc ani nevědí, co tím skutečným problémem je. This is due to a lack of spiritual education. To je výsledek nedostatku duchovního vzdělání. Especially in the present age, every man is in darkness, in the bodily conception of life, not knowing anything of the spirit soul and its needs. Zvláště v tomto věku se všichni lidé nacházejí v temnotě tělesného pojetí života a nevědí nic o duši a jejich potřebách. Misguided by the blind leaders of society, people consider the body to be everything, and they are engaged in trying to keep the body materially comfortable. Svedení slepými vůdci společnosti považují tělo za vše a snaží se mu stále zajišťovat hmotné pohodlí. Such a civilization is condemned because it does not lead humanity toward knowing the real goal of life. Taková civilizace je zatracena, protože nevede lidstvo k poznání skutečného cíle života. People are simply wasting time and the valuable gift of the human form because a human being who does not cultivate spiritual life but dies, like the cats and dogs, is degraded in the next life. Lidé jen marní čas a cenný dar lidského těla, neboť lidskou bytost, jež nekultivuje duchovní života, umírá jako kočky a psi, čeká po ukončení tohoto života degradace. From human life, such a person is put into the cycle of continuous birth and death. Ocitne se v koloběhu opakovaného zrození a smrti. Thus one loses the true benefit of human life, which is to become Krishna conscious and solve life's problems. Tímto způsobem přichází o skutečný prospěch, který lidský život přináší, možnost rozvinout vědomí Krišny a vyřešit životní problémy. Tat prayaso nakartavyo yata ayur vyaya param natata vindate kshemam akunda charanambudam. Oh, what is the value of working very hard for accumulating wealth, and then suddenly, in a very short time, one is taken away, has to leave, and he has to leave behind all of his economic development. Jako má cenu těžce pracovat pro hromadění bohatství, když potom za krátkou dobu je někdo z toho odveden pryč, musí odejít a nechat všechen svůj ekonomický rozvoj za sebou. Say he has $1 million in his bank account, and then he dies. Řekněme, že má na kontě $1 milion a pak umře. What is the benefit? Tak jaký z toho je prospěch? Well, he'll say the benefit is that my children and grandchildren will be able to live nicely.
On řekne, no prospěch je ten, že moje děti a vnoučata se budou mít dobře. What about you, sir? What's going to happen to you? A co vy, pane, co se stane s vámi? He doesn't know what's going to happen to him. Tak to on neví, co se stane s ním. Even some people think that they're going to heaven. Někteří lidé si dokonce myslí, že jdou do nebe. But in most cases, that's incorrect. A ve většině případů to není pravda. They don't know what the qualifications for going to heaven are. Oni neznají kvalifikace pro to, aby mohli jít do nebe. Somebody has cheated them. Někdo je podvedl. It's like if someone wants to sell you an airplane ticket very cheap on the street, and you buy it, and then when you go to the airport to get on the plane, they say, this is not a real ticket, this is a counterfeit ticket. A někdo vám třeba chce prodat velice lacino nějakou letenku a vy si to koupíte a potom jdete na letiště, ale oni řeknou, promiňte, jak tohle to není skutečná letenka. So you spent the money and you got cheated. Takže jste utratili peníze, ale oni vás podvedli. Many people think they're going to heaven, but they've been cheated because they were not told what the qualifications are, what the real price is. Mnoho lidí si myslí, že půjde do nebe, ale oni byli podvedeni, protože oni jim neřekli, co jsou kvalifikace, jaká je skutečná cena. So he worked so hard, and now he's dragged away prematurely. Takže on těžce pracoval a teď je předčasně odtažen pryč. Everyone thinks it's premature. No one wants to die. Každý si myslí, že to je předčasné a nikdo nechce umřít. One gentleman, businessman in Kanpur, he was in his 50s, and he was on his deathbed, and he begged the doctors to please give him 4 more years. He still hadn't finished his plans, and he would pay them any amount they wanted. Jeden pán v Kanpuru, businessman, už mu bylo přes 50 a najednou byl na smrtelném loži, tak on prosil doktora, ať mu dá ještě 4 roky, aby mohl dokončit svoje plány a že mu zaplatí jakékoliv množství peněz, co bude chtít. But those doctors could not give him 1 second more. A ti doktoři mu nemohli dát ani vteřinu navíc. Chanakya Pandit says that the most valuable thing is a moment of time past, because even with all the gold in the world, one cannot purchase it back. Chanakya Pandit říká, že nejcennější věc je jeden uplynutý okamžik, protože ani za všechno zlato na světě ho nekoupíte zpátky. Therefore, time should be utilized very carefully. Proto by se měl čas velice obezřetně využívat. And one is judged by what he's done with his life. Člověk je posuzován podle toho, co udělal ve svém životě. And the real value of life is how much service has he rendered. A skutečný ukazatel v tom životě je, kolik poskytl služby. And did he develop his loving attraction to Krishna? A jestli vyvinul láskyplný vztah ke Krishnovi. Shushusho shradhanasya vasudeva katati syanmahat sevaya vipra punya tirtanishivaya. By serving the devotees who are completely freed from all vice, great service is done, and by such service one gains affinity for hearing the messages of Vasudeva. Službou velkým oddaným, kteří jsou prostí veškeré neřesti, se koná velká služba a to dá člověku chuť pro naslouchání poselství o Vasudevovi. That desire that one has at the last stage of life is what carries him to his next destination. Touha, kterou člověk má v posledním stádiu svého života, ho přenáší do dalšího místa. Yam yam vapi smaram bhavam chajityante kalevanam tam tam ivaiti konteya sada sadbhava bhavita. Whatever one thinks of at the time of death, to that state he will attain without fail. Na co člověk myslí v době smrti, tak toho stavu nepochybně dosáhne. And the recommendation is ante narayana smriti. At the last moment one should think of Narayan. A doporučuje se ante Narayana smriti v posledním If one can remember Narayan, then his life is successful. Myslet na Narayana, pokud může člověk vzpomenout na Narayana, tak jeho život je úspěšný. And how will one be able to remember Narayan? A jak může být schopný vzpomenout na Narayana? If he's practiced throughout his life. Pokud to praktikoval během života.
It's like we practice chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. The hope is that we'll be able to chant Krishna's name and remember Krishna at the time of leaving this body. Jako my praktikujeme zpívání s tou nadějí, že toho budeme schopni vzpomínat na Krishnu tímhle způsobem i v době opouštění těla. Our chanting should be sincere with feeling. Naše zpívání by mělo být upřímné a procítěné. Not simply like the parrot. Nejenom jako papoušci. The parrot may be taught to chant to speak something, but when the cat comes, then he just screams. He doesn't say what he was speaking before. Papouška můžete naučit něco mluvit, ale když na něj skočí kočka, tak bude jenom křičet a nebude říkat, co jste ho naučili. He didn't have any realization or understanding of what he was saying. Protože nemá žádnou realizaci a pochopení toho, co říkal. We're chanting Krishna's name not just so that we can pass some time away, but so that we can develop our attachment to Krishna. Zpíváme Krishnovo jméno ne, abychom tím nějak zabili čas, ale abychom vyvinuli připoutanost ke Krishnovi. Because Krishna is in his name. Protože Krishna je ve svém jménu. He's not different than his name. On se od svého jména neliší. Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shuddho Nitya Mukto Binnatvam Nami Namino. Krishna and his name are the same and he's fully present there. Krishna a jeho jméno jsou totéž a on je v něm plně přítomný. So, here Prahlad Maharaj says that one should not engage in activities simply for sense gratification and economic development. Tady Prahlad Maharaj říká, že by člověk neměl jednat jen pro smyslový požitek a ekonomický rozvoj. They simply waste one's time. Tak jenom promarňuje čas. He gets no benefit. A nemá z toho žádný prospěch. No profit. Žádný zisk. Because when he leaves this body, he doesn't take any of the wealth that he acquired here. Protože když opustí tohle tělo, tak si sebou nevezme žádné to bohatství, které tady nahromadil. All he takes with him is his karma. Jediné, co si sebou bere, je jeho karma. The karma means the reactions for his activities. Karma znamená reakce za jeho činností. And good or bad karma, or mixed karma, means you'll have to take another body. A dobrá nebo špatná karma nebo smíšená karma znamená, že si bude muset přijmout nové tělo. In most cases, people today are engaged in sinful activities. So their next body will not even be human. A ve většině případů lidé dnes dělají hříšné činnosti, takže jejich další tělo ani nebude lidské. They'll be going down. Oni půjdou dolů. It's like one astrologer, expert astrologer in India, he did the horoscope for the former Prime Minister of India, Mr. Nehru. Jako jeden zkušený astrolog v Indii udělal horoskop pro dřívějšího ministerského předsedu v Indii, pana Nehrua. And what he found was that when Mr. Nehru died, he took his next birth in Sweden. There was one gentleman had 2 dogs, and he was one of those dogs. A on zjistil, že pan Nehru po smrti se narodil ve Švédsku jednomu pánovi jako jeden z jeho 2 psů. He was so respected. He was the prime minister of a big country. Byla taková ctihodná osoba, ministerský předseda velké země. He even had the name Pandit. Some people added that to his name. Někteří lidé mu dokonce ke jménu přidávali titul Pandit. Now he's Pandit dog in Sweden. A teď je panditským psem ve Švédsku. What did he gain? Takže co získal? By his endeavors. Svými snahami. And besides that, he doesn't benefit anyone else either. Kromě toho taky ani nedal prospěch nikomu jinému. Because his activities are all detrimental. Protože jeho činnosti prostě byly škodlivé. If I engage in activities for sense gratification, it doesn't benefit anyone else.
Pokud jednám pro smyslový požitek, tak to nikomu nepřinese prospěch. It's all for my so-called benefit. Všechno je to pro můj takzvaný prospěch. And I'm trying to make the body comfortable. Já se snažím dát tělu pohodlí. But a body can't be comfortable because a body is not conscious. Ale to tělo samo o sobě nemůže mít pohodlí, protože ono není vědomé. It's like if I take a microphone and I put it on a soft pillow and say, now here, have a nice comfortable seat. To je jako když vezmu mikrofon a dám ho na měkký polštář a říkám, tak si tady pěkně poseď. The microphone cannot feel the comfortable seat. Ten mikrofon nebude cítit, že je na pohodlném sedátku. This body is not able to perceive pleasure directly. A tohle tělo taky není schopné přímo vnímat radost, požitek. It is the soul that is trying to get some happiness through the agency of the mind. Ale duše se snaží získat nějaké štěstí prostřednictvím mysli. And because the mind is not working properly and the soul has put its power of attorney in the mind, then it's accepting something that has nothing to do with pleasure. It's accepting that as pleasure. Protože mysl nefunguje správně a dostala plnou moc od duše, tak přijímá jako požitek potom něco, co není ve skutečnosti požitek. It's like a madman. To je jako šílenec. A madman, he does crazy things that give him pleasure. On dělá nějaké šílenosti a tomu přináší požitek. He may be beating his head against a wall. Třeba mlátí hlavou o zeď. And then he's laughing. A přitom se směje. He thinks this is pleasure. Myslí si, že je to požitek. But a sane person knows there's no happiness in such activities. Ale duševně zdravý člověk ví, že takové činnosti nedají žádné štěstí. On the other hand, Prahlad Maharaj says, if one makes his endeavors towards Mukunda Charanambujam, which means the lotus feet of Mukunda, then he can get liberation from this material world. Na druhou stranu říká Prahlad Maharaj, pokud někdo zaměřuje svoje úsilí k lotosovým nohám Mukundy, tak může získat osvobození z tohoto světa. This is the real purpose of life. A to je skutečný smysl života. One who reaches this platform of bhava, one of the symptoms is avyarto kalatvam, which means he's very careful not to waste any time. Když někdo dosáhne úrovně bhávy, tak jedním z příznaků je, že si dává pozor, aby nepromarňoval čas. He knows that his time is very short and he wants to utilize it for the best result. Ví, že má času málo a chce ho využít pro co nejlepší výsledek. And the best result is if one becomes fully attached to Krishna's lotus feet in this lifetime, then he's promoted to the spiritual world. A nejlepší výsledek je, pokud se někdo v tomto životě plně připoutá k lotosovým nohám Krišny a pak v příštím životě jde přímo do duchovního světa. Or specifically he takes one more birth in the material world, but he goes to the planet where Krishna is appearing. Konkrétně on se rodí ještě jednou v hmotném světě, ale jde tam, kde se právě zjevuje Krishna. And there he gets association with the Lord and the devotees, and he gets further trained up, so he's ready to go back to Godhead. A tam bude mít společnost Pána a jeho oddaných a dostane další přípravu, aby byl schopný jít hned do duchovního světa. But even if one does not perfect his Krishna consciousness in this life, then in the next birth he'll take his birth in the family of either devotees or brahmanas or wealthy cultural vaishyas. I když někdo nedovede své vědomí Krišny k dokonalosti v tomto životě, tak se v dalším narodí mezi brahmany nebo nejdřív oddanými a případně brahmany nebo bohatými vajši kulturními. And naturally he wants to help others in the mood of Prahlad Maharaj. He wants to help them go back to Godhead also. A přirozeně také v náladě Prahlada Maharáže chce pomáhat druhým, aby šli zpátky k Bohu. Prahlad Maharaj said,
Shoche tato vimukha cetasa indriyartha maya sakayam baram udvahato vimudhan. His heart is feeling very compassionate for the foolish persons who are working hard in this material world. Prahlad Maharaj říkal, že v srdci cítí velký soucit s těmi hlupáky, kteří těžce pracují tady v tom světě. We should also be in that mood that we want to help these poor foolish persons. Měli bychom být taky v téhle náladě, že chceme pomáhat těm ubohým hlupákům. Best way to help them is to give them transcendental knowledge. A jak jim pomáhat je dát jim transcendentální poznání. How to get out of this material world. Jak se dostat z tohoto hmotného světa. Therefore we have so many books to distribute. Proto máme tolik knížek na rozdávání. We're supposed to flood this world with books and replace all the mundane literature. Měli bychom celý svět zaplavit knihami a nahradit tak světskou literaturu. Mundane literature is compared to Tatbayasam Tirtam, which means a pilgrimage place for crows. Světská literatura je přirovnána k poutním místům pro vrány. Crows, they like to read mundane literature. Že vrány rádi čtou světskou literaturu. But our movement is to make the crows into swans. Ale naše hnutí má z těch vran dělat labutě. It's like this Bhagavatam is Paramahansa Samhita. It is meant for the Paramahansas, the swan-like men. Jako Bhagavatam je Paramahansa Samhita, je určená pro lidi, kteří jsou jako labutě. Even if someone is not qualified, když někdo není kvalifikovaný, but if he reads Srimad Bhagavatam or hears Srimad Bhagavatam from the right source, he becomes qualified. Když poslouchá nebo čte Srimad Bhagavatam z pravého zdroje, tak získá kvalifikaci. Everyone can become a brahmana by hearing Srimad Bhagavatam. Každý se může stát brahmanou, když bude poslouchat Srimad Bhagavatam. It's not very difficult to understand. To není těžké pochopit. By the grace of Krishna and the grace of the acharyas, one can understand. Milostí Krishny a acharyu tomu člověk může rozumět. It's not just mundane education. Tohle není jen světské vzdělání. It doesn't depend on so-called IQ or intelligence level. A nezávisí na úrovni takzvaného IQ nebo úrovni inteligence. The only qualification is one's sincerity in eagerness to hear. Jinou kvalifikací je upřímnost, jak když chtíme naslouchat. Practically, even if one just sits in the class and hears the lecture, even if he doesn't understand it, he makes spiritual advancement. Prakticky, když někdo sedí na přednášce a ničemu nerozumí, tak přesto dělá duchovní pokrok. Shrunvata swakata Krishna punya shravana kirtana hridayan taksto hibhadrani vidunoti suritsatam. That just by hearing the glories of the Lord, it purifies the whole consciousness. Jenom naslouchat to slávě Pána očišťuje vědomí. All the heart is cleansed of the abhadrani, the dirty things in the heart are cleaned. Ze srdce jsou umývány abhadrány, různé nečistoty. It's like when a automobile is put in the car wash, the automatic car wash. It just goes through, it doesn't have to do anything and it comes out clean. Jako když se s autem vyjede do myčky, tak jenom tím projede, nemusí nic dělat, ale vyjede čisté. Because the driver made the arrangement to put the automobile through the car wash. Protože řidič zařídil, aby to auto projelo myčkou. Do you have automatic car washes here? Máte tady taky takové myčky automatické? So you know what we're talking about. Takže víte, o čem mluvím. So you, the driver, just have to get your body and your ears to the class and then your heart will get cleansed, the ears will get cleansed. Takže vy jako řidiči musíte tady dát svoje uši a tělo na přednášku a tím projdete a budete očištěni. So drive your ears to the Bhagavatam class every day. Takže každý den přivezte svoje uši na přednášku z Bhagavatamu. Drive your heart to the Bhagavatam class every day. Přivezte srdce na přednášku z Bhagavatamu každý den. And you'll get clean. A očistíte se. Even if you don't even speak the language, the vibration is pure.
Dokonce i když nerozumíte jazyku, tak je ta vibrace čistá. Doesn't matter whether one understands the language or not. Takže nezáleží na tom, jestli člověk rozumí jazyku nebo ne. Like these children, they don't understand exactly all the things that are being spoken, but they're getting purified. Jako malé děti nerozumí tomu, o čem se mluví většinou, ale očistí se. And if we make it a practice every day, hear Bhagavatam, hear Bhagavad Gita, then Maya cannot get us. Pokud to uděláme praxi každý den poslouchat Bhagavatam, Bhagavad Gitu, tak nás Maya nemůže dostat. Because hearing Bhagavatam and Bhagavad Gita class, it will interfere with sense gratification. Protože poslouchání přednášky z Bhagavatam, Bhagavad Gita bude narušovat smyslový požitek. We'll think, oh, there's some good, Maya is proposing some good opportunity for sense gratification tonight. Třeba Maya nám dneska v noci nabízí nějakou dobrou příležitost na smyslový požitek. But we say, no, I have to go to Bhagavad Gita class. A my si řekneme, no ale já musím jít na přednášku z Bhagavad Gita. So it spoils it. A tím to je překažené. Or maybe I can do the sense gratification after the Bhagavad Gita class. Nebo si řeknu, možná teda budu moct mít ten požitek po přednášce. Oh, but then I have to get up for Mangalarti. Takže já pak musím na Mangalárati. Spoils it again. Takže tím to je zase pokažené. That's the idea. We want to spoil all Maya's attempts. Takže o to jde, že my chceme překazit všechny pokusy Máji. It's like Haridas Thakur. He was approached by a very beautiful lady. Jako za Haridásem Thakurem přišla velice krásná slečna. Maya personified. Zosobněná Mája. And she proposed in the dead of night that I cannot live without you, you must satisfy my desire. A uprostřed noci mu dávala návrhy, já bez tebe nemůžu žít, musíš uspokojit moje touhy. The Haridas said, okay, it's a reasonable proposal. A Haridás říkal, no dobře, tak to je rozumný návrh. I'll certainly satisfy your desire. Tak určitě tvoji touhu uspokojím. But I have to finish my rounds. Ale musím dokončit svoje kolečka. So you just sit down here, and when I finish my rounds, then we'll enjoy. Takže se tady posaď a až skončím svoje kolečka, tak si budeme užívat. So he was chanting and chanting and chanting. And she didn't know, but he chanted many rounds every day. A tak on zpíval a ona nevěděla, ale on zpíval každý den spoustu koleček. 300,000 names, like about over 160 rounds a day. 300 000 jmen, to znamená víc než 160 koleček denně. So she fell asleep after a while. Tak ona za chvíli usnula. When she woke up, he said, well, you fell asleep and now it's a new day, so I started my rounds again. A když se probudila, tak on jí říkal, no ty jsi usnula, už je zase nový den, tak jsem začal svoje nová kolečka. So come back later in the evening and I'll have my rounds finished and we can enjoy. Tak se vrať později večer, to dokončím svoje kolečka a můžeme si užívat. So she came back later in the dead of night and he said, I still have a few more rounds to chant. Just sit down here and wait. Tak ona se vrátila pozdě v noci zase a on říkal, no ještě mě pár koleček zbývá, tak se tady posaď a počkej. And again she fell asleep and when she woke up it was again the next morning. A ona zase usnula, a když se probudila, tak už bylo další ráno. And he promised her that tonight for sure I'll finish my rounds in time. A on jí slíbil, na dnes večer určitě už dokončím svoje kolečka včas. And then she came back again, but this time she heard the chanting and her heart changed. A ona se zase vrátila, jenže tentokrát už se změnilo její srdce, jak slyšela to zpívání. She had a change of heart. Proběhla změna v She jejím said, how srdci. can I do this horrible thing? Jak bych mohla udělat takovou hroznou věc? I'm trying to pollute this wonderful, pure devotee. Já se tady snažím znečistit tohle úžasného, čistého, This is a oddaného. very sinful activity. To je velice hříšná činnost. And she fell down at the feet of Haridas and she begged for his forgiveness and she told him what she had come for. A padla k nohám Haridáse a prosila ho o odpuštění a přiznala se, proč tam za ním šla. So the question before I came here, someone asked the question, why is it that Lord Shiva was tempted and he fell victim to the temptation when he was in meditation, but Haridas Thakur didn't fall victim to the meditation. She was also a great devotee. Než jsem přišel, tak se někdo ptal, jak je možné, že pán Shiva podlehl takovému pokušení, když byl pokoušen v meditaci a Haridas Thakur ne. And we answered that
it shows the power of the chanting. Odpověď je, že to ukazuje sílu zpívání. That by this japa chanting, one keeps Maya away. Že japou udržuje člověk máju od sebe. Sometimes devotees say, but I've got problems with my mind even though I'm chanting 16 rounds. A někdy odaní říkají, no ale já mám problémy s myslí, když zpívám 16 koleček. So chant 32 rounds. Tak zpívejte 32 koleček. See what happens. See if your mind is doing better. A uvidíte, co se bude dít, jestli na tom bude mysl líp. Chant more. Zpívejte víc. Read more. A čtěte víc. That way your mind will say, oh no, not more chanting. A my si říkáme, ne, to snad ne, jako ještě víc zpíváme. That means we like our minds to be wandering all over the place. To znamená, že se nám to líbí, když naše mysli se potulují všude možně. But if we're having problems with our mind and we really want to solve it, then just chant more. Ale pokud máme problém s myslí a skutečně ho chceme vyřešit, tak jenom zpívejte víc. So any questions? Jsou nějaké otázky? Achta. What's that? Achta. What is that? Achta. Oh, he's reading. Já zopakuju, že pak tato máš zná nějakou mátači, která pořád jenom čte na pokyn svého duchovního učitele, ale někdy, že z toho bledne a zelená, že jestli by radši neměla občas svít na sluníčko. He knows about the Mataji who received the instruction from her spiritual master that she should read very much, and so she's reading, but she never goes out and she has no sunshine, and then sometimes she turns pale or even green, and so he's wondering, shouldn't she from time to time go outside also? He's so worried about this lady, huh? Si děláš starosti nějaký o tu slečnu. Better do some reading himself. Radši bys měl trochu víc číst sám. Should be all right. Ona bude v pořádku. She's reading Bhagavatam. She's getting the sun right there. Krishna svadamo pagate dharma jnana dibisaha. Kalo nasta dushe. Puranarko dunodi. Puranarko means as brilliant as the sun. She's getting sunshine direct. Když čte Bhagavatam, tak je řečeno, že Bhagavatam září jako slunce, takže ona má přímé sluneční světlo z toho. Those different colors, those are ecstatic symptoms. Ty různé barvy, to jsou extatické příznaky. Co znamená přinést na přednášku z Bhagavatamu svoje srdce? What does it mean to drive our heart to the Bhagavatam lecture? You don't know what I mean? Nevíš, co tím myslím? I mean, make sure you get here. Make sure your body and, well, your heart is inside the body also. Make sure you get here. Takže máš srdce v těle, takže aspoň zajistí, aby tvoje tělo bylo tady. Drive the ears, the heart. Heart means, of course, even if your heart is somewhere else, at least if you get the body here. Pokud je tvoje srdce někde jinde, tak aspoň svoje tělo sem dostaň. But your heart won't be somewhere else, because if you come every day to the Bhagavatam, you'll fall in love with Krishna. Ale tvoje srdce nebude někde jinde, protože pokud budeš každý den chodit na přednášku z Bhagavatamu, tak se zamiluješ do Krishny. The more you hear about Krishna, the more you'll be attracted to Krishna. Čím víc budeš poslouchat to Krishnovi, tím víc tě bude přitahovat. Isn't it? The more we hear about Krishna, we become more attracted to Krishna. Není to tak, čím víc nasloucháme o Krishnovi, tím víc nás přitahuje. He's so wonderful. On je tak úžasný. From every point of view. Z každého úhlu pohledu. He's very chivalrous, he's very charming. Je rytířský a okouzlující. He's very merciful. Je velice milostivý. He's very beautiful. Velice krásný. He's very wealthy. Velice bohatý.
we like to hear about persons who have all these qualities. A rádi posloucháme o osobách, kteří mají takové vlastnosti. If someone doesn't hear about Krishna, then he'll end up hearing about some mundane person. Pokud někdo nenaslouchá o Krišnovi, tak skončí u naslouchání o nějaké světské osobě. Some rock and roll singer. O nějakém rock'n'rollovém zpěvákovi. They have pictures of these rock and roll singers. You know, he's got the microphone and he's singing, making some face. And people are enjoying that. Že lidé si užívají takových obrázků rock'n'rollových zpěváků, kteří křičí do mikrofonu s nějakým... Because he has a little bit of fame or a little bit of money. Protože je trochu slavný nebo trochu bohatý. Or a little beauty. Nebo má trochu krásy. Not much knowledge. Nemá moc poznání. But still they're attracted. A přesto je přitažlivý. So why not be attracted to Krishna? Tak proč nebýt přitahovaní ke Krišnovi? Just have to hear. We just have to agree to hear about Krishna, and then our hearts will become purified. Jenom musíme přistoupit na to, že budeme naslouchat o Krišnovi a naše srdce se očistí. Proč je doporučováno na konci života myslet na čtyřrukého Narayana a ne dvourukého Krishnu? Why is it recommended at the end of life to think of Narayan who has 4 arms and not to think of Krishna with 2 arms? Krishna and Narayan, same. Krishna a Narayan, to je to samé. Same person. To je stejná osoba. It's not two different people. To nejsou dva různí lidé. Advaitam achyutam anadim anantarupam adyam purana purusham navajovanam cha. So these are just different forms that he takes, but it's the same Krishna. To jsou jenom různé podoby, které na sebe bere, ale je to stejný Krishna. When Prahlad Maharaj was meditating on Krishna, that same Krishna appeared as Nrsingadev. Když Prahlad Maharaj meditoval o Krishnovi, tak se Krishna zjevil jako Nrsingadev. Narayan is an expansion of Krishna, and within Krishna all the expansions are present. Narayan je expanzí Krishny a v Krishnovi jsou všechny jeho expanze přítomny. Ete chang sakala pungsam Krishnastu bhagavan swayam injari vyakulam lokam hridayanti yuge yuge. Yes. Pokud oddaný v době smrti nedosáhne nejvyššího sídla Krišny, má nějaké hmotné touhy, narodí se v rodině brahmany nebo ní. Prosím? Když v tomto životě nedosáhne nejvyššího sídla, jestli se narodí v rodině brahmany nebo ještě níž. Když má mysl zaměstnanou hmotnými touhy. If a devotee's mind at the time of death is occupied with material desires and he cannot attain the supreme abode of Krishna, does he take birth in the family of Brahmana or can he take lower birth? Generally, he would go to the heavenly planets. Obvykle půjde na nebeské planety. And after enjoying there for a very long time, then he would take birth in the family of brahmanas or rich mercantile family. A tam si bude dlouho užívat a potom se narodí v rodině brahmanů nebo bohatých obchodníků. But there are some exceptions where he takes a lower birth for some time. Jsou nějaké výjimky, že se někdy narodí v nižších rodinách. Just like Bharat Maharaj took his next birth as a deer. Jako třeba Bharata Maharaj se narodil jako jelínek. Or those who die in Vrindavan, but they're engaging in sinful activities, they take their next body as a animal in Vrindavan. Nebo ti, kdo zemřeli ve Vrindavanu, ale dělali tam hříšné činnosti, tak se narodí jako zvířata ve Vrindavanu. But that animal birth is their last birth and they go back to Godhead. Ale tohle zvířecí zrození je jejich poslední a pak jdou zpátky k Bohu. That's why when someone goes to Vrindavan, he has to be kind even to the animals there. Proto když jedeme do Vrindavanu, měli bychom tam být laskaví i ke zvířatům. They're not ordinary animals. To nejsou obyčejná zvířata. They're great souls that are going back to Godhead very soon. To jsou velké duše, které velice brzy půjdou zpátky k Bohu. So there are different arrangements. Takže je to různými způsoby to zařízené. Se chtěl zeptat, co se zdá, ale úplně něco jiného.
Atman, já jsem nechtěl pustit se na tábor. Bylo to ještě provázané s takovýma věcmi, co se týkaly instituce. Že jsem se zeptal, jestli do jaké míry zodpovídáme za svý sny. His question in a simple way is, to which extent are we responsible for our dreams? He gave an example of Indradyumna Maharaj dreaming of Krishna, and his pillow was drenched with tears, and he was dreaming about devotees sometimes, about that Trilokatma Prabhu didn't want to allow him coming to this summer camp, but there was also some prostitute involved in the dream, and so he's asking, to which extent are we responsible for what we dream about? If we dream about Krishna and the devotees, that's very good. Pokud se nám zdá o Krišnovi a o daných, je to velice dobré. Otherwise, the dreams are pretty much worthless. Jinak jsou sny dost bezcenné. So just forget them and chant Hare Krishna. Tak nejlepší na ně zapomenout a zpívat Hare Krishna. Don't waste time thinking about what this dream meant, what that dream meant. A nestrácet čas přemýšlením, Throw them away and chant Hare Krishna. co tenhle nebo tam ten sen znamenal, ale prostě je vyhodit a zpívat Hare Krishna. Sometimes, after the spiritual master has departed, he may give instructions to the disciple in the dream. Někdy po odchodu duchovního učitele on může dávat svým žákům pokyny ve snech. It's like Prabhupada, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur kept appearing in his dream and telling him to come and take sannyas. Jako se Prabhupada zjevoval ve snech Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a opakovaně mu říkal, aby přijal sannyas. Or sometimes the Lord appears in a devotee's dream, like the deity, and it's like that one time. The deity in Vrindavan, he appeared, and he told he had been hidden there because the former pujari, there was some attack by the Muslims, so the pujari hid the deity underground, and so the deity appeared in some devotee's dream and told him, please come to such and such a place and have me dug up because I don't like being down here. Někdy se také zjevuje odanému ve snu pán v podobě božstva a dává pokyny, jako byl případ ve Vrindavanu, že pujári zakopal božstvo, aby ho uchránil před muslimy, a potom se to samé božstvo zjevilo ve snu jednoho odaného, řeklo, prosím tě, běž mě tam a tam vykopat, protože se mi nelíbí být tady pod zemí. So dreams are even less, shall we say, we have less control over our dreams even than we do when we're awake. Takže nad svými sny máme ještě menší vládu, než když jsme bdělí. So first thing is, let's take care of, when we are awake, make sure we're thinking of Krishna. Takže první věc je, že bychom se měli postarat, když jsme vzhůru, abychom mysleli na Krishnu. And once we've learned how to do that, then the time when we're asleep we'll also be able to think of Krishna. A jakmile se naučíme tohle, tak potom, když budeme spát, budeme taky schopni myslet na Krishnu. It'll come naturally. To přijde přirozeně. Na co? Okay. Takže jestli je na místě obava, že by člověk mohl dostat duševní chorobu před smrtí a potom nebýt schopný myslet na Krishnu v okamžiku smrti, zvlášť pokud jeden z rodičů zemřel na Alzheimerovu chorobu. Ne, neznám, ale anyway. Is it proper, or what about the time of death, that the devotee may be anxious about getting some mental disease, Alzheimer's disease, that one of the parents had died on this disease, and then the devotee may be anxious that at the time of death he may not be able to think of Krishna due to such a disease. Yeah, that's why King Kulashekar said, Krishna's tvadiyat parapankaja panjarantam adhyaya vavishatu me manasarajahamsa
prana prana samaye kapavata pito kantavaro dhanavido smaranam kutasti. That's why he said, my Lord, let me die now while I'm thinking of you. Let the swan of my mind enter into the lotus of your feet. To můj pane, ať radši zem mysli, ať labuť mojí mysli se proplete do lotosu tvých nohou. Because when I get old and when my throat is choked up with cough, I may not be able to remember you or chant your name. Protože když potom zestárnu a moje hrdlo bude zalknuté kašlem, tak nebudu schopný zpívat tvoje jméno a vzpomínat na tebe. But if we practice now to remember Krishna all the time, Smartavyo nijatu chit, smartavyam satatam Vishnu, then by that practice Krishna will be pleased and he will help us at the time of death to think of him. A pokud teď praktikujeme vzpomínání na Krišnu neustále, tak to Krišnu potěší a on nám pomůže v době smrti. Even someone who has Alzheimer's, Krishna is not, he's in the heart of the soul, he's not affected by the mind. Že dokonce, když někdo má tu Alzheimerovou chorobu, tak Krišna je v srdci duše a prostě neovlivňuje jeho mysl. The consciousness is not in the head. Vědomí není v hlavě. It's in the soul. Je v duši. The example is that when Daksha was beheaded, and then in his place they put the head of the goat, he had the same consciousness as before. Se dává příklad Dakši, který byl připraven, seknutá mu byla hlava a dostal hlavu kozy, ale stejně měl přesto stejné vědomí. He had different brain. S jiným mozkem. But because the consciousness is the same soul, even though the brain was different, his consciousness was working through that brain. A protože vědomí je stejné, je to stejná duše, tak i když měl jiný mozek, tak to vědomí fungovalo skrz ten jiný mozek. I know one devotee. He was a very nice devotee. Then he had a stroke. Znám jednoho oddaného, velice pěkný oddaný, který měl infarkt. Nebo stroke means heart stroke. Takže infarkt. So his brain was affected and he was paralyzed on one half. A to ovlivnilo jeho mozek, polovina těla jeho byla ochrnutá. He couldn't hardly speak very well. Ani nemohl dost dobře mluvit. And his activities were markedly changed. A jeho činnosti se výrazně změnily. But almost every year this devotee continues to come to Mayapur and he's chanting in ecstasy and his love for Krishna is grown. It wasn't impeded by the stroke. A tento oddaný přesto skoro každý rok přijíždí do Mayapuru, kde v extázi zpívá a jeho láska ke Krishnovi jenom vzrostla, nijak tomu ten infarkt nezabránil. He doesn't perform the same type of activities that he did before, but his devotion has continued to grow. On nedělá stejné činnosti, které dělal předtím, ale jeho oddanost dál roste. So I was very pleased to see that one's devotion, ahoitukya pratyata, devotional service cannot be impeded by any material impediment. Tak mě velice potěšilo to vidět. Oddanou službu nemůžou překazit žádné hmotné překážky. Because he's actually sincere. He actually wants to serve Krishna. Therefore, even in this state that his body and mind are in, he goes on serving Krishna. Že on je skutečně upřímný a skutečně chce sloužit Krishnovi, tak i v takovémto stavu těla a mysli dál slouží Krishnovi. Soucitní k lidem, když třeba jsme ve velkém městě a snažíme se kázat, tak se nenechat ovlivnit tou negativní náladou a mít víc soucitu, že? Být soucitnější k lidem, když třeba ve velkém městě se snažíme kázat, tak aby nás neovlivňovala ta atmosféra tam. How to be more compassionate to the people, especially when we are trying to preach in the city, big city, so that we are not influenced, affected by the atmosphere there, and we still feel compassion for the people. How to do that? Well, there's more people there, so your compassion should be increased. Tak tam je ještě víc lidí, tak o to větší byste měli mít soucit. And they're in so much maya, then the compassion should increase. A oni jsou v tak velké máji, že by se soucit měl zvětšit. When you see how much they're suffering, you should be more compassionate. Když vidíte, jak trpí, tak byste měli být soucitnější. Isn't it? When you, for example, if you go to some
hospital and you see people suffering, naturally you feel compassionate. Třeba když jdete někam do nemocnice, vidíte, jak tam lidé trpí, tak cítíte přirozeně soucit. So as soon as we go to the cities and we see how much suffering they're undergoing, naturally we should feel compassionate. Takže když jdeme do velkoměsta a vidíme to utrpení tam, tak přirozeně bychom měli mít soucit. And that compassion will be there if we're reading the scriptures, then we'll naturally feel that way. A ten soucit přirozeně bude, když čteme v písmech, tak to taky tak budeme cítit. Říká, že kdo se mu odevzdá, toho ochrání od následků za hříšná jednání. Přesto ten v Mahabharatě potom četl, že vlastně pándovci na konci života, nebo vlastně když opustili tělo, tak museli jít do pekla, i když to vlastně peklo na nebeských planetách bylo na chvilku. Takže by mě zajímalo, jakou máme naději, že tam nepůjdeme my. Krishna is promising in the Bhagavad Gita to protect the devotees, but still we read in Mahabharata that even Pandavas had to go for hell for some time after death. And so what is the chance of us that we do not have to go to that same hell also? Well, Prabhupada said that Yudhishthira Maharaj had to see hell in his dreams. Prabhupada říkal, že Prabhupada říkal, že Yudhishthira Maharaj musel vidět peklo. And that was because he failed to follow Krishna's instruction. Takže to bylo kvůli tomu, že nedokázal plnit Krishnův pokyn. And it's also explained that sometimes a devotee may have to see bad dreams due to his past misdeeds. Se říká, že také odaní musí mít špatné sny za své minulé špatné činy. So anyway, Narayana paras sarvenu kataschana bibhiti svarga pavarga narakeshu apitu yata darsha. The devotee doesn't mind going to hell as long as he can remember Krishna. Že odanému nevadí do pekla, pokud je schopný vzpomínat na Krishnu. So don't worry. Takže si nedělej starosti. If you are practiced to remember Krishna, then even hell will be like Vaikuntha. Pokud máš praxi ve vzpomínání na Krishnu, tak i peklo bude jako Vaikuntha. Co člověk myslí v době smrti, toho po smrti dosáhne. To znamená, že celý život teda vlastně může dělat úplně něco jiného, než k závěru smrti. Myslím, víc rozvést, jak to je možné, že na co člověk myslí v době smrti, toho dosáhne, jestli může teda celý život dělat něco jiného a pak najednou if you can explain a little more that whatever one thinks of at the time of death, that state of being he attains without fail, but does it mean that I can do all kinds of things during my life and then at the end I think of something and I attain something completely different than what I was doing throughout my life? Yeah. Generally, people think of at death what they were absorbed in during their life. Obvykle lidé, když umírají, tak myslí na to, do čeho byli po celý život pohroužení. But just like Ajamil, he engaged in sinful activities for the last 60 years of his life, but he thought of Narayan at the time of death and he went back to Godhead. Třeba Ajamil posledních 60 let svého života dělal samé hříšné činnosti, ale v době smrti myslel na Narayana a šel zpátky k Bohu. Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.